Vítejte u nového videa. Je mnoho věcí, které o svém těle ještě nevíme, ale nebojte se, protože ani vědci ještě nepřišli na všechno. Abychom vám tedy lidské tělo trochu přiblížili, shromáždili jsme pro vás 10 věcí, které možná ještě nevíte. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Myslím, že to zažil každý. Husí kůži máme obvykle, když je nám zima. Když nás nervový systém cítí zimu, vyšle signál svalům, aby se napjali a vydávali teplo. Protože některé naše svaly jsou připojeny k chlupům, způsobí tento proces, že se chlupy postaví a kůže se trochu nadzvedne, čímž právě vytvoří malé boule. Husí kůže se objevuje také v době fyzické námahy. Důvodem je to, že naše svaly jsou napjaté a kůže a vlasy začnou dělat hrbolky. Někdy je také zažíváme při emocích, jako je strach a vzrušení. Je to způsobeno zvýšenou elektrickou aktivitou svalů těsně pod kůží a zvýšenou hloubkou nebo stíženým dýcháním, které může také vyvolat stejnou reakci. Číslo 9. Všimli jste si, že máte na nehtech bílé půlměsíčky? Latinsky se to řekne lunula a doslova to znamená malý měsíc. Lunula je součástí nehtové matrice, tedy místa, ze kterého začíná růst každý neht. Někteří lidé mají lunulu čirou, někteří mají pouze na palci, jiní ji nemají vůbec. Pravděpodobně proto, že jejich lunula je ukryta pod kůží. V některých případech její absence znamená, že dotyčný má zdravotní problémy, jako je anémie, podvýživa a deprese. Podle odborníků by zdravá lunula měla mít bělavou barvu. Jiné barvy mohou být známkou horšího zdravotního stavu. Pokud je například světle namodralá, může dotyčná osoba trpět cukrovkou. A pokud je docela načervenalá, může to být známka srdečních problémů. Číslo 8. Díky krystalům v našich zubech, které jsou jedinečně uspořádány a spojeny s silnými bílkovinami, nejsou sice naše zuby tak ostré a velké jako žraločí, ale jsou přinejmenším stejně silné. Zjistila to skupina německých vědců z univerzity v Duisburg-Essenu, když se snažila prozkoumat zuby žraloka tygřího. Sklovina je tvrdá vnější vrstva zubů, která chrání před zubním kazem. Lidé mají také ochrannou vrstvu, která změkčuje naše zuby. Ale díky našim bílkovinám, které žraloci nemají a které zabraňují trhání zubu, můžeme říci, že jsme na stejné úrovni jako žralok. To je skvělé, že? Číslo 7. Když se potíme, vlastně uvolňujeme solné tekutiny z našich potních žláz. Hodně se potíme, když je horko, když jsme ve stresu a když děláme něco fyzicky vyčerpávajícího, například běháme a cvičíme. Při těchto aktivitách se teplota v našem těle zvyšuje a pokud se uvnitř stále zahříváme, stává se to velkým problémem. Abychom se tedy mohli ochladit a vrátit teplotu zpět na normálních 36,5 stupňů Celsia, jednoduše se potíme. Proto je důležité, abychom se v případě horečky vypotili. Pot na těle se musí odpařit a tím se tělo ochladí. V těle máme v průměru 3 miliony potních žláz a nejčastějšími místy, kde se nacházejí, jsou podpaží, obličej, dlaně a u některých lidí také chodidla. Číslo 6. Věděli jste, že máte v ústech velký ekosystém bakterií a že je jich tam tolik, kolik je lidí na zemi? V ústech člověka se nachází více než 6 miliard bakterií. Pokud tedy nemáte ve zvyku čistit si zuby 3x denně, může být ve vašich ústech více bakterií než lidí na zemi. Bakterie se navíc mohou během pouhých 8 hodin rozmnožit na více než 16 miliard. Ale nebojte se, nejsou to všechno špatné bakterie. Některé jsou užitečné pro zdravější dásně a zuby, například bakterie zvané probiotika. Špatné bakterie se nazývají Streptococcus mutans, které si rády pochutnávají na cukrech a je jim jedno, že vám kazí zuby. Podle vědců je v ústech více než 700 různých bakterií. Číslo 5. V průměru mrkneme očima asi 15x až 20x za minutu. A pokud všechna mrkání zhrneme, zůstávají naše oči zavřené asi 10% z doby, kdy jsme vzhůru. Proč to děláme tak často? Mrkání je jedním z tělesných procesů, které zůstává pro vědce záhadou. Tvrdí, že nám pomáhá například zvlhčovat oči a chránit je před prachem. Podle nich však musí existovat i další důvod. Studie skupiny japonských vědců nám dala další možnou odpověď. Tvrdí, že mrkání nám pomáhá shromáždit myšlenky a soustředit pozornost na svět kolem nás. Na tuto myšlenku přišli, když zjistili, že nemrkáme jen tak náhodně. Například při čtení často mrkáme po každé větě a když posloucháme řeč, máme tendenci mrkat, když se řečník odmlčí. Číslo 4. Jak možná víte, když strávíte dlouhou dobu ve vodě, na prstech se vám objevují vrásky. Vědci si mysleli, že je to způsobeno procesem zvaným osmóza, ale nedávno zjistili, že osmóza ve skutečnosti není viníkem našich vrásčitých prstů. Píše je to způsobeno vazokonstrikcí, což je proces, při kterém se cévy těsně pod kůží zmenšují. A když se cévy včetně tepen, žil a kapilár stenčí, následuje je i vaše kůže.
Vědci se domnívají, že naše tělo takto reaguje proto, že vrásčité konečky prstů nám umožňují lépe držet věci. Když jsme mokří a všechno kolem nás je hladké, mohou naše zvrásněné konečky prstů v případě, že ztratíme rovnováhu, lépe přilnout k povrchu. Vrásky tedy mohou být jedním ze způsobů, jak nás naše tělo chrání. Číslo 3. Pokud se podíváte do zrcadla na svou spodní část zad, kde se stýká pánev a páteř, můžete se všimnout dvou důlků na každé straně. Těmto dolíčkům se od starověku říká Venušiny dolíčky. A to proto, že Venuše je bohyně krásy a dolíčky na zádech jsou někdy považovány za skvrny krásy. Ne všichni lidé je však mají. Častěji se vyskytují u žen, jen málo mužů je má. A když je mají, říká se jim Apollónovy dolíčky, pojmenované podle řeckého boha mužské krásy. Dolíčky na zádech jsou způsobeny krátkým vazivem, pevnou tkání, která spojuje část páteře s kůží. Stejně jako dolíčky na tvářích jsou i dolíčky na zádech údajně geneticky podmíněné, takže se nemusíte bát, pokud je nemáte. Číslo 2. Kýchání je jednou z prvních ochran našich těl před bakteriemi a dalšími nežádoucími látkovými invazemi, jako je špína, kouř nebo prach. Když se tyto věci dostanou do nosních dírek, náš nos se podráždí nebo polechtá a my musíme kýchnout. Nečistoty se dotýkají malých chloupků a citlivé kůže na vnitřní straně našeho nosu. Když si toho náš mozek všimne, tělo řekne, že je čas na kýchnutí. Oči se tedy donutí zavřít, jazyk se přesune do horní části úst a svaly se připraví na velkou ránu. Vědci z Bristolu zjistili, že průměrné kýchnutí může do vzduchu vyslat asi 100 000 infekčních zárodků rychlostí až 160 km za hodinu. To znamená, že kýchnutí může přemístit a rozšířit zárodky až do vzdálenosti více než 6 metrů. Proto je důležité si při kýchání zakrývat ústa, zejména v dnešní postpandemické době. Číslo 1. Jazyk je považován za nejsilnější sval v našem těle, ale to není jediná věc, která nás fascinuje. Protože stejně jako otisky prstů máme i jedinečné otisky jazyka. Náš jazyk je pokryt růžovou a vlhkou tkání a má na sobě jemné hrbolky, kterým se říká papily. Tyto vlastnosti dodávají jazyku drsnou a jedinečnou strukturu. Každý jazyk se také liší velikostí a tvarem. Některé jsou krátké, jiné dlouhé. Jazyk má také mnoho vrásek, hřebenů, skvrn a švů, které u každého člověka vypadají jinak. Čínští vědci vytvářejí databázi 3D snímku jazyka, která bude obsahovat soubor informací. Kromě otisků prstů, snímání duhovky, barvy pleti, podpisů, rozpoznávání řeči a obličeje vědci zkoumají, jak lze otisky jazyka využít v biometrii, systému pro identifikaci lidí na základě našich fyzických vlastností. Jak nyní víte, lidské tělo je plné zázraků. Víte o lidském těle nějaké zajímavosti? Napište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.